Jo, čus, dámy a pánové, vítám vás, Patricio Černý. A toto je druhý díl z Minecraftu Jurský svět. Jo, lidi, promiňte, pokud vidíte, že jsem tady udělal hodně věcí. Já jsem se tady trošku poštval, tak jsem to nechtěl dala na YouTube. No a konečně jsem to splnil, tenhle úkol, a jsem někde jinde, protože ten těžící, to, kde jsme měli těžit, tak se mi to nepovedlo. Neviděl jsem, co to mám dělat, takže jdeme už pryč, konečně. Můžu se vám ještě s ním promluvit. Uvidím. Je to bylo moje video. Ukaž. A, ne, nepotřebuju, takže můžu odjet, jo, jo, jo. Odveď mě domů, odveď mě domů, odveď mě domů, prosím. Odveď mě domů! Odveď mě, jo! No konečně! Konečně! Já jdu dovnitř. Musím jít do laboratoře, myslím, že... Wow! Jo, dobrý. Jo, takže jdem s ním mluvit. OK, takže měli bychom to dát. Wow! What? Co mám s tím to udělat, tyjo? Wow. Vezmu si asi to, co můžu. To už je maximum. Blbe, sluchátka. Tak. Takže, co máme udělat s tím? Co na mě čumíš? Wow. Co vyberu? Wow, počkej, musím. Já tady jsem se už díval. OK, takže musím tam dát. Ježiš, to nějak nahlas. Zkusím tam dát červenou. Já nevím, modrou a červenou, co mi to z toho udělá. Wow! OK. Co mám dělat ale? Wow. OK, nevím, co mám dělat, ukážu. No. Wow! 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 Oh. Potřebuji nějak udělat zelený.
Co když tam dám všechny zelené? Jak se udějí letvare? Musíme prvně udělat tartiš, vleze jsme tam. Potřebuji tři červené, dva modrá, jeden zelený. Bože. Wow, wow, wow! Já nechci udělat. No to já můžu vyhodit a pak ještě chci jeden červený, tak já jich musím dělat. Udělej se, vytvoř se. Bum! Ha! Synek. Já ještě potřebuji dva modré. To udělalo. Možná to podufám, že to tak pojede. Jo, dobrý. Můžu ho vytvořit. Takže jak to bylo, počkej. Dva modré. Červené byly. Takhle. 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 A zelený byl tady. Jo! Mám to! Yes! Mám to! Musím se s tímto týpkem. Jo, dělá se to zatím. Station 6. Wow! Crossbow? Já nevím. Vajíčka, kámo! Zkusím jít do toho výtahu znova. A co, ne, už jsem to neudělal, nebo ne ještě? Vajíčko! Jo, už mi to ukazuje, jo, už mi to ukazuje. Garáže. OK, takže nikam vyjíždíme, no.
Takže lidi, necháme to na další díl, jo? A já se s vámi loučím a dalšího čus!